Dolnodunajovské slavnostní kroje se pyšní jednou zajímavostí. Jedná se totiž o mix dvou regionů. Mužský je podlužácký a dámský kyjovský. Důvod vychází z místní historie. Po druhé světové válce byla totiž obec znovu osídlena, a to obyvateli ze všech koutů republiky. A tato geografická pestrost se tu podepsala i na folklorním oděvu. Ostatně dějiny zdejších krojových hodů jsou zaznamenány také v publikaci, kterou loni sepsal Josef Šuba. Ústředními postavami krojových hodů jsou takzvaní stárci, což je jak společenská role, tak ta organizační. Vy jste stárkama poprvé, nebo už máte tuto zkušenost? Já jsem stárkem po šesté a Adélka po druhé, takže už nějaké ty hody jsme zažili a víme, jak to bylo. Máme takzvané podlužácké hody, což značí naše kroje, malované boty s tvrdým lítkem, červenice, košile na tři pruhy, a podlužácký label buď může být zelený nebo červený a mašle. Většinou bývají červené. Hody máme sobota, neděle, pátek byla předhodová zabava. S tím, že sobota začíná vlastně ráno v kostele, dostaneme požehnání od pana faráře, potom chlapci jdou vlastně zvát po ulici, po celé dědině na hody a my vlastně čekáme doma, chystáme se. A odpoledne se chodí průvod po stárkách, potom jsme na place až do večeře a jdeme na večeři a pak zase až do 12 na večeři. Důležitou součástí hodu je také mája, jak je letos vysoká? 29 metrů. Ta příprava byla složitá na hody? Do lesa jsme jeli na třikrát, takže to bylo zajímavé. Obec se snaží vytvářet podmínky pro to, aby ty jednotlivé spolky mohly hody zorganizovat. Vlastně podpoříme aspoň teď CHASU, která je jedním z těch spolků. CHASA je ten spolek, který to organizuje hlavně. Jak jste spokojený s její činností? No, CHASA organizuje vlastně ten program. Jako hlavní organizátor toho dění tady je tělovýchovná jednota Sokol, ale CHASA samozřejmě dbá na dodržování místních tradic. A vy už přes 70 let tyto tradice dodržujete, jsou stále stejné nebo se nějak vyvíjí? Já si myslím, že se postupně vyvíjí, protože vlastně Dunajovice jako takové ty hodové tradice vlastně přebírali postupně z moravského Slovácka, z Podluží. Takže podle toho, kdo se do té organizace hodů zapojil, tak vlastně ty tradice přináší. Do organizace krojových hodů v Dolních Dunajovicích se každoročně zapojuje také jeden místní spolek. Ani letošní 72. ročník nebyl výjimkou, a tak se na jeho pořádání podílela tělovýchovná jednota Sokol. Je to tradiční záležitost, protože v této obci existuje několik organizací, které jsou schopny ty hody pořádat, a je zavedený pořádek ten, že každý druhý rok se střídáme, takže jeden rok to pořádá tělovýchovná jednota a druhý rok to pořádají zpěváci. A jaký jste si připravili program? Program je zase daný tradicí, funguje tady krojovaná CHASA, která zajistí tu kulturní část. My máme v podstatě na starost zajištění muziky, občerstvení a to je prakticky všechno. Když jste zmínil tu muziku, kdo vám tady dneska hraje? Dneska se nám podařilo zajistit muziku, která tady hraje prakticky poprvé, ještě tady nikdy v této oblasti nebyli, a je to dechová hudba Miločanka z Milotic u Kyjova.